Tak, ahoj, já mám chvilenku zase, tak jsem si říkala, že bychom se mohli tady pustit zase do nějakých mých dalších omalovánek. No, nicméně teď to bude taková hromádka, kterou si myslím, že vezmeme docela rychle, protože to jsou omalovánky, které nemám pokřtěný, jsou to nějaký druhý, třetí díly vlastně omalovánek, který mám rozmalovaný, a plus tam jsou omalovánky z hodně nedávné doby, který jsem vám vlastně nedávno ukazovala v nákupovém videu, takže to bychom jenom tak prolítli. Takže zase ve většině omalovánky, kde obrázků moc nebude. Camila de Erico, nevím, který tohle, jestli to byl jeden z těch prvních dílů, nebo to je nějaká výběrovka. Vůbec netuším. Nicméně vlastně já mám rozmalovanou tu Pop Mangu, tu jednu knížku, a tu se snažím tak nějak dokončit. Tahle ta koukám bude lepená, takže se bude rozlepovat. Takže tady si myslím, že nic moc mít nebudu. Já mám to takhle odzadu. Knížka z roku 2016, takže já si myslím, že to byla jedna z těch prvních. No. Nicméně mně se ten její styl líbí, těch obrázků. Baví mě. No ve finále potom, jako když člověk dostane nápad a chuť, tak je to hrozná rychlovka. A je to i takový, jako že se tady dá zkoušet ledasco. No prostě takový ty typický její obrázky. Tady mám jeden z roku 2021. Je to nějaký vodou pozadí dělaný a pastelky, nevím, opravdu jako tady byly nějaký metalický fixy na ty kolečka, ale no. Je to jenom jeden takovej, když krása, super. Teď nevím, co jsem to chtěla říct. Jo, že tady mám jeden, vždycky, když ta omalovánka přišla, tak jako abych si ji tak nějak trošku jako pokřtila, no. Tak další tady mám Mermaids. Taky hrozně známá omalovánka. A prostě papír klasika, její formát. Jako nevím, co dodat k tomu. Tady jsem hledala jenom z jakýho je tahleta roku, ale nevidím to tady, ale ono na tom asi nezáleží. 2018, je to možný? Nevím. Úplně jako taky bez záruky. Zas prostě krásný známý obrázky, si myslím. No a tady zas taky jeden můj pokřtěný. Omlouvám se, ono svítí tam sluníčko do toho, výjimečně teda i svítí. Je to fajn, ale no, prostě teď zrovna se to úplně nehodí, ale neudělám s tím vůbec nic. Tady je pozadí inkoustama a jinak tady někde byla, tady na to bylo kolíro, jestli vidět, jak se to leskne, ten její. No přes to sluníčko možná ne, já to zkusím ještě, no. Jestli takhle to tomu pomůže, netuším, no. Tak. No, takže tady taky jeden. No, super. Nádhera. Tady ten papír je takovej zvláštní na akvarel, ale dá se s ním, no, jako není to úplně. No, počkejte, pak tady mám ještě. Já jak jsem to nesla dolů, tak jsem si to tak jako přeházela, protože to nemám srovnaný, tak se tady s váma trošku srovnám. Zase Pop Mangu, Beauties and Besties, a to si myslím, že bude úplně prázdná z roku 2023. Já nevím, jestli úplně listovat těma omalovánkama, za prvý jsou prázdný ode mě, a za druhý notoricky známý, jo. Tohle to je taky úplně super, zase trošku už jako ten styl trošku šel jinam. Teď si myslím, že měla nějaký ty kočky, jestli se nepletu, ale to já jsem si teda nekupovala, tam jsem odolala. To nevím, boží. No, tady už je to trošku jako, zas trošku něco jiného. Jako ten rukopis samozřejmě je stejný, ale obrázky jsou nádherný.
No, ten už tam taky byl, ale myslím jenom s jednou hlavou. Moc hezký. Moc hezký, moc hezký. Tady mám Pop Manga Dragons. A ta si myslím taky bude úplně prázdná. Ta byla rok předtím, 2022. A to jsou dráčci. A mýticky nějaký příšerky. To je trošku něco jiného, ale taky hrozně fajn. No to mám taky úplně prázdnou. Úplně prázdnou. Tu si vždycky tak jako prolistuju a zase si ji zavřu na později, jako teď s váma. Hálaďte, tak ne. Tak ji mám pokřtěnou z roku 2022. Šablona na pozadí. Teď nevím, jestli ingoustem nebo křídou. Křídou to vypadá. Nějaká voda. No a tu vodu, vlastně vidíte, co ono to dělá. Ono to tak jako krupičkuje, no. Ale dá se to, mě to zrovna v tomhleto případě nevadí. Vilencen, omalovánka od Tomislava Tomiče, nádherná, detailní, krásná. Počkejte, tak to možná vezmeme takhle, tak vám s tím to. Ale prostě prázdná u mě, no. Protože prostě jednou, až bude hotový první díl, tak se vrhnu do druhého. No, prostě jeho krásný rukopis, nicméně hrozně detailní, no. Je teda slabší, ale to všichni znáte, papír. Asi taky podle vydání, nicméně úžasný. Jo. Patří to sem, nebo co? Jo, ten plagát takhle, no, to je taky na měsíce práce. Si ho dám možná takhle dopředu a zastrčím si ho. Takhle sem, půjde to nebo ne? To možná bude překážet. No asi jo, no to nebyl dobrý nápad. No, takže prázdná čeká, no. Čeká až přijde její doba. No a pak tady je vlastně spousta tady těch japonsko-korejských malovánek, kdy já je mám z bazárku a teď jsem vám je nedávno listovala, no, takže kdybyste o nějakou nebo o nějaký listování měli zájem, tak jako buď se podívejte, nebo mi klidně písněte a já udělám podrobné listování, ale jako ty omalovánky vlastně od, jak jsem vám je ukázala, tak tam takhle jako leží, no, jako není tam nic nového, se s nima nestalo. Jo, jenom jsem je tam jako přiložila na hromádku a zůstaly tam, no, nicméně nechci vynechat, aby jako, že prostě když vám tady ukazuju všechny moje omalovánky, tak jako to, no, ale to světlo teda dneska je úplně mizerné. Ještě to zkusím takhle. No. Pak tady mám novýho Kirbyho. Nevím, no, jako je stránka, nebo jsou lidi, který jako jim se hrozně líbí, další jakože ne, že tohle by nikdy nemalovali nebo nechtějí malovat. Pak tam byla takový hrozný diskuze, jsem četla ohledně papíru. Já jsem na něj ještě jako nemalovala, ale když jsem jako šáhla oproti těm jiným dílům, tak nepřijde mi nějaký zvlášť horší, ale jako ještě jsem ho nevyzkoušela, no. Teď tady mám rozdělaný ty mýtický světy, tak no. Mně se prostě tohleto téma líbí. Teda je to brutálně detailní, jo, některý ty, ale jako dá se to udělat i jako ve světlejších barvách, že to nemusí být zas až tak temný jako to téma, takže za mě prostě zase nádherná a hlavně originální omalovánka.
Nicméně, když na ní takhle koukám, tak je pak hrozně detailní. Tahle také stránka je krásná. I tohle to, jo, prostě je to zase trošku něco jiného. Nádhera. Tady je takový ten rukopis, jako ten z těch starších knížek, co známe. Možná tohle je sympatičtější teď, než takový ty jeho starší knížky, kde jsou takový ty blbinky různý, co tam nepatří. Tohle už jsem taky viděla vymalovaná, byla nádherná. Co tam nepatří a vůbec jako k tomu tématu se nehodí, tak prostě tohle je pro mě takový jako schůdnější, no. Nicméně tam zase jako ještě nic nemám, no. Ale těším se na ní moc. Fantazia, taky jsem vám ukazovala, ono to je vlastně takhle zastrčený v tom obalu, celá ta knížka jako by ty listy, tak já ji ani vytahovat nebudu, protože fakt je prázdná. Od té doby, jak jsem vám ji ukazovala, tak ježiš, tady mám něco. Od té doby, jak jsem vám ji ukazovala, tak tam prostě takhle leží. Tak, pak tady mám jednu z mých prvních, nevím, jestli to je japonský nebo korejská omalovánka Beautiful Day. A to bylo ještě vlastně omalovánky, kdy je to hodně antistres teda, ale prostě to bylo takový to rok 2017, 18 možná. Kdy tady ty omalovánky tady vůbec nebyly. Byla teda tenkrát hrozně drahá. Ale je to prostě antistresová. No, tak koukejte, tak ještě dřív, jo. To je 13.11.2015 a tohle byly ještě mapetky, si myslím. Mapetky a takový ty galovky z toho Lidlu. Jo, ale je to hodně antistresová knížka, nicméně jako fajn. A ta kvalita papíru je u toho jako u těch dnešních takových těch japonsko-korejských. No, ale je to hodně antistres, jako, takže bylo vidět, že i tam asi to frčelo, no. V dnešní době už si s ní úplně jistá nejsem, ale mám ji tady, no. Tak se s ní budu muset nějak popasovat. No. No. Jako v dnešní době, když se přiznám, už bych si ji nekoupila znova. Ale v té době, v které jsem si ji kupovala ten rok 2015, jsem z ní byla nadšená. A hrozně jsem si ji šetřila, jo, takže vidíte, jak to dopadlo. Jo? Fakt jako nemá smysl, nebo já už jsem se dopracovala k tomu, že nemá smysl si ty omalovánky šetřit. No. Tak rok 2016. Je hodně taková nostalgie. Možná bych to měla mít ještě jeden potom, nějaký vánoční, jestli tuším dobře. Já tady se blížíme k té, nebo jsme v té zimě. Jo, tady takhle mám ještě jeden, no, to je vlastně všechno. Nicméně tady ten rok asi nepřečtu, tak je to rok 2000, tady je něco 2009, ale to asi nebude, a tady pak 2015. Tak jestli, tak jsem si ji kupovala jako úplnou novinku. Tak. Další nádherná japonsko-korejská, nevím, silná omalovánka, kterou jsem vám ukazovala s nádherným silným papírem, kterou jsme si taky listovali. Znáte ji ode mě, takže kdybyste náhodou chtěli jako podrobnější, nemám problém, ale nicméně zase tam jako, že leží od té doby, co jsem vám ji naposled ukazovala.
To samé je vlastně Svět Tolkiena taky. To jsou všechno omalovánky z bazárku, které já jsem si dřív jakože nekupovala nový a teď to jsou vlastně jako u mě novinky. Jo, takže o tý jsem vám říkala. Tak, potom vlastně další novinka. Taky. Jo. Taky bych se s tím asi nějak jako nezaobírala, protože mi to přijde zbytečný, protože fakt od toho, jak jsem tady ty knížky vám ukázala, tak jsem je položila a teď je zase beru zpátky. Leonova cesta. Já mám vlastně všechny, kromě tady těch, to si myslím, že tuším, že jsou pohlednice, no. Tu taky znáte, prostě nádherná. Nádherná. Dream Voyage od Melpomeny. Taky krásná. Já bych si ji už asi jakože nekupovala knížku vodní, protože jako jich mám dost, ale zaujala mě tím, že byla jednostranná, no, takže proto. Tady si vůbec nejsem jistá, jestli nějaký obrázek mám, nebo jestli to je v tom dalším, asi v tom dalším jiném díle, si myslím, no. Jinak zase klasický, notoricky známý její obrázky. A tato je super, teda, že je jednostranná, no. Tak tady v té já nemám nic. Dream Cities, to je vlastně omalovánka taky z takových těch začátků. No, taky nadšená jsem z ní byla, dlouho jsem ji neměla v ruce, z roku 2015, ale tady teda v ní jsem malovala. Já doufám, že tam něco uvidíte, no, to světlo prostě. Tady takhle fixový, ale vy je stejně jako ty obrázky jsou z roku 2015, takže ty už jste u mě viděli prostě xkrát, jo. Si myslím 2015, že budou mapetky ještě. Něco tady rozmajívajícího, to znamená, že modelusky. Tady už pak jako kamínky na to. Tady ten si pamatuju do dneška, nevím proč, některé obrázky mi jako utkví v paměti a je to, a některý vlastně, ty, který si malovala jsem je před měsícem, před 2 a nepamatuju si, nevím. A tohle to jsou krásné omalovánky a těch teda jako fakt nelituju, jo, tam nemám problém se k ním úplně vrátit znova. Absolutně ne. Můžeme takhle v rychlosti. Že si přiznám, že taky ty obrázky nepamatuju všechny, co v nich jsou a nejsou. Tady Ingous, ty Inktenské 221, to jsem vzala zase po dlouhé době do ruky omalovánku. Myslím, že bude všechno, co tady vnímám. Ale ty se mi teda líbí moc pořád. S těma jsem spoko. Tak já si tady jenom zandám takhle papír ještě zpátky. Tak, Mysterious Planets. Nádherná malovánka. Co k ní? Taky známá, se silným papírem. Tady je příběh a rok nevím teda. Koukneme tady na konec, jestli tady bude rok. 2016, no, takže vyloženě taky z těch starších. Ale ta je taky jako super i po těch letech, to jsem tady nedávno, v roce 2023, no, takže nedávno. Tak, Planeta moře. 2021. Tady jsem se učila bublinky.
Jsem si na ně dala takový ty kolíra, vystínovala jsem si je prismama a dala jsem si na ně kolíra, fakt mě to bavilo, jsem se učila, jak na ně. Planeta sněhu, takže zima. To krásný papír, prostě zase, jo, tam žádná květin. - 2023. Sladkostí. Krásný. Kouzel. Holčičí pokojček. Tady vlastně jako takhle ten průsvitný papír tady na té stránce, taky fajn nápad. 2023 akvarel. S tím úplně nejsem tak jako spokojená, no. Ale co? No, to všechno. Proč vše? No. Tak tady mám další omalovánku, která by teda zasloužila obalit. A myslím si, že to byla taky opravdu jedna z prvních, druhá, třetí, čtvrtá. Pak jako taková ta úplně první, jako mezi prvníma omalovánkama od Johanny Basford. Začarovaný les. Krásný papír z roku 2015, takovej smetanový. Slovenský vydání. Tady moje dítko. Tady tak jako opatrně, ale ty obrázky mě bavily do dneška. Jsem s nima v pohodě. Ne jak v té tajné zahradě některý to jako, jo, tady jsem dělala nějaký pozadí voskovkou, myslím, jo, že jsem fakt tady se zkoušela tak nějak všechno, ale fajn. Tady jsem jela po pořadě. To jsou obrázky z roku 2015. Tohle už je 2017. Tenhle teď si pamatuju, ten jsem malovala tenkrát v nemocnici 2016. Ježiš, pardon, to jsem teda fakt nechtěla. Se tady kochám já a hledám tady datum 2016. To jsem teď viděla hrozně hezky vymalovaný nedávno, ale to je nádherně. Lištička. Já ani nemám datum. 2015. Tady mám založené, že jsem chtěla malovat to. No tady to byly takový moje první hokus pokusy, jako vnitřek dobrý, ten venek už je horší, ale patří to k tomu. Váška z roku 2015. To tady všechno leze ven, sakryš. Šup tam dovnitř. A to tak jako přilepí a už to tam nejde a nejde zasunout. Proč? To je jeden z mých dokreslovacích pokusů 2020 akvarelem. Notoricky známý opět obrázky.
taky jsem si takhle dokreslovala kamínky, travičku. A asi ty vášky ne, ty tady, nebo ty tady byly. No, tohle je taky obrázek, kde se mi nelíbí to pozadí vůbec roku 2015. Taky úplně. Taky hrozně fajn obrázky, kterých jako jen se pustit. Tak 2020, novější. Tady přemýšlím, co provedu s tím vnitřkem, jestli tam jako něco nalepím, nebo co s tím budu dělat. To netuším ještě. Tam ještě na svoji chvilinku čeká. Tady jsou vlastně tyhle ty děsivě bláznivý plakáty, no. Ztracený oceán, taky moje oblíbená nějaký pastelový gelovky. Tady vlastně nedodělaná. 2015. A tady taky jeden takový můj hokus pokus. Nebudu oddělávat, vám z toho lítají třpytky. Ne. Tady to jsem dělala podle nějakého tutoriálu, hrozně mě bavil a do dneška se mi strašně líbí. 2017. 2015, 2016. No. To je něco prosátýho od naproti. Hezky jak blesk tady. To je nějaká akrylová fixa. Na pozadí byla. Tady taky jenom gelovky fixy. Tady toho docela, tady byl ta akryl zlatý. Tady jsem si nějak připravila černý rámečky, už nedošlo na to, abych to dodělala. Tady taky pozadí akrylem. 2016, tady jako jak jsem dělala už jako ty stíny, jsem se tady učila. Je to taky fajn, že si člověk jako to pamatuje, no, ty obrázky. Tady ten byl taky, tuším, podle nějakého tutoriálu, já jsem si to pak dodělala i druhou stranu, tady jsem ještě tady fakt celý pozadí dělala poctivě pod sklou, jo, tu černou, jako. No, ale taky, no, super. A jsou tady dosti těrnosti hodně, no. To byly takový ty tekutý perly na pozadí. Ty se použije, to já jsem vždycky použila jednou a pokud do dalšího použití už mi zaschly, jo, takže to už jsem pak do nich taky víckrát nešla. V 2015 jsem taky dokreslovala pozadí rybičce. Je to vše. Tak, pak tady mám. Chtěla jsem říct posledního hlanu, ale ne. To tady mám přeházený, tak to trošku narovnat. World of Flowers, krásná knížka, jako tam mě baví, tam proti jako ní nemám vůbec nic. Já tady jsem takhle dolepovala, takže tady 2,21. Jo, mám proti ní vlastně něco, že celá se mi rozpadla. Já ty stránky rozpadly, tady pokus o dokreslení pozadí. Já ty stránky myslím, že to je tahle ta. Jo. Mám pak nastrkaný vzadu, uvidíme. Moc ji nechci ani jako rozevírat, ale ono to stejně nepomůže, jo, v momentě. Teď jsem koukala nedávno v papírnictví zase nebo v knihkupectví na to Rooms of Wonders, nebo něco takového. Nebo ještě jedna. A přesně takovýhle těrnosti pokojíčky. A už mi to zase cukalo rukama, že bych si ji koupila. No a vidíte, že jako já tady toho mám dost. No. 2019. No už se to rozpadává, no. Jako 2,21. Už jak to prostě trošku otočím, tak ty stránky lítají ven, no. 2019.
Tohle taky byl tutoriál 2019. Myslím si, že zbytečně jako škoda, že opomíjený knížky, no, jako. Taky nádhera. Nějaký tutoriál to byl, ale tady jsem si jako už snažila, to je slepený izolačkou, jo. Tady takový tečkovaný pokus akvarelem. No, tady budou pak ty vypadané stránky, tyhle ty asi budou patřit k sobě. To pak budu muset dát nějak dohromady, až to začnu používat. Jo, pardon. Tady, no počkáme, jestli mi to trošku doklepa, zkusím to trošku zprostit. Tak to byl, myslím, tutoriál od Julie. Tady pozadí jakoby broučci do rámečku a pokus o dřevo, no. No to takovýhle rozpadnutý tady vzadu, no, zastrkaný. Tak. Tady asi spadne všechno, kdybyste si šli ráno, tak spadly. Vánoce Johana od Grady, český vydání, papír, jako asi úplně neslabý, ale 2,24. Teď nám tady pod tím bude lítat moucha. Co jsem to říkala? Jo, 2024 obrázek, jo. Ale teď jsem se lekla, že jsem mluvila o malovánce. Ta je z roku 2016. Tady mám taky 2016, třpitkavitý lepidlo na pozadí. Jako to bych jako jednou chtěla dokončit, ale pořád mi tady zbývá hodně obrázků. Jako když dám 1-2 obrázky za rok vždycky jakoby přes ty Vánoce, tak je to dost, no. Jo, takže mi jich tady pořád dost zbývá. Je fajn teda, že je jednostranná, to je jako super. Aha, tady mám můj pokus tady z toho ruchu. Tak. Takhle. Inktenský a tady na pozadí takový ten alobal. Ty plátky. Tady nemám rok. Nebo ho nevidím. 2,21. To jsou alkoholové fixy. Jako něco tady mám, ale za ty roky jako jich tady ještě pořád dost zbývá. 2,17, to byly prismy celé. Tady pan pastel. A jo, tady jsem to vlastně pozadí dělala pan pastel. Nejdřív jsem si udělala lihovkou srdíčko, mělo to jako úplně jinou barvu. No a pak ještě jako neznala jsem si pan pastelem udělala tohleto pozadí a pak jsem to zafixovala, ono to udělalo na tu lihovou fixu takýhle fleky, no ale tak chyba asi člověk učí. Prismy. A to už je všechno. A teď doufám, že poslední Johana je Magická džungle. Taky mám hrozně ráda tu knížku 2,23. Jako dá se tady na ní vyřádit. Tady ten jeden z prvních, 2,16. 2,24. Já jsem ji nějak měla právě na to moje měsíční kreslení, takže jsem si ji docela užila a bylo to fajn. Když se člověk do toho pak jako pustí, tak já jsem přišla na to, že mě vyhovuje víc kreslit jako v pár omalovánkách, protože se tak nějak jako naladím na toho autora a nějak mi to jde jako líp, no. Než furt mezi těma omalovánkama přeskakovat. Tady jsem něco začala. Tady jeden z prvních pokusů olejovým pastelem z
to pozadí a byla jsem z toho hrozně nešťastná. Takže jsem si, ono to tam není vidět, dokreslovala takhle to pozadí vevnitř. Už mi to tady zasleze všechno ven. Ale jako ve finále takhle, když na něj pak kouknu, tak je fajn ten obrázek. Všechno z minulého roku. Jak jsem ji měla vytaženou. A to taky myslím, byl tutoriál od Julie. Prismama. 24, ale tady mi to teda pěkně. No něco rozmitýho vodou prosáklo to. Ale to podle mě až teď časem. Tohle tuším byly Inktenské. Nějaký poklady tady. Tak. Zakryš. Tak. Oni ve finále to jsou pak hrozně jednoduchý obrázky, když se do nich člověk pustí. To byl starší, 2,20. Tady něco bude? Já ten taky byl z minulého roku. Máky ty třpetivý, takový ty fixy. Tam nevidíte půlku. Fixy z toho actionu. Co se hrozně rychle vypotřebovává. Nějaký pozadí. Nevím, jestli křídový, pan pastelový, nevím. Pak tady byl to gelato, takovej ten černý a tady je takhle nalépená černá krajka. Tohle si myslím, že byly chromaflow, ale nejsem si tím úplně jistá. To jako... No, tak jo. Tak, pak tady mám 2 omalovánky od Henry Cole, který vlastně patří k sobě. Já si myslím, že tohle je ten první díl, ale nejsem si jistá. Jsou to příběhové knížky. Úplně nádherný. A já si zase jako šetřím úplně hloupě, jo. 2,23. Jo, tady jsem jako začala, ale... Tenhle je prostě nádherný, ale vy jste u mě taky, jako tu knížku jsme spolu prohlíželi. Krásný papír, jo, prostě úplně, no, nádherná knížka. No a to je prostě podle mě všechno. Všechno, co já tam mám a pořád koukám po nových a po nových. A úplně zbytečně, no. Spot and dot. A ta bude úplně prázdná, si myslím. Taky můžeme znova prolistovat, ale seženete na Amazonu a myslím, že jsme spolu i listovali. To je taková detailnější už tato. Nicméně pořád stejně krásná. Jo? Tak. Poslední 2 knížky dneska. Tady mám Amazon od Paul Brun. A tu taky všichni znáte. A touhle asi taky listovat nebudem, protože tu si myslím, že mám prázdnou. Já jsem začala jenom, jo. Takže tahle ta Amazon je prázdná. A pak tady mám ještě to Animal Test Boys, ale v uvozovkách, jo, fakt. Neumím. No, ale prostě jako, jo, aha, ještě bych mohla něco vidět. Nádherná 2023. Tady jsem furt přemýšlela, jestli pozadí ano nebo ne, pak jsem ho nakonec neudělala, protože jsem si říkala, abych tomu obrázku ještě neuškodila. Takže tady jsem se rozhodla takhle, asi to je čistě zatím bez pozadí. No. Bez pozadí a bez dodělání obrázku, jo. Tím já jsem tady takhle jako skončila. Nevím, no.
hodně mi teď ho nahrazuje vlastně ten Mikrokosme, to je taky takový, jako je to úplně jiný autor, ale prostě taková jako takový to ladění té knížky mi jako jsou si mi hodně tak jako sympaticky podobný. No a teď jsme na konci, já tuším, že je 4. dílu, teď si nejsem jistá a myslím si, že tak minimálně na dalších 5 to ještě bude. Tak jo, tak mějte se krásně, no možná 6. No jo, no je to tak, no, tak jo, tak zatím mějte se krásně, ahoj.